Hello, I'm from Thailand. I'm a monk. Welcome to Thailand. Takhle jsme spolu prošli aspoň pár chrámů v Chiang Mai. Tohle je ten nejstarší takzvaný Wat Chiang Man ze 13. století. Těch chrámů tady ve starém městě najdete celkem přes 30, to znamená, že se tady můžete jen tak procházet a do některých nakouknout. Vstupy jsou většinou zdarma, platili jsme jenom dvakrát a i tak to stálo asi 40 bátů, to je přepočtu na naše asi 28 korun. Takže kdokoliv, koho zajímá historie, buddhismus, anebo třeba architektura, tak si tady najde svoje. Vy se zatím mějte nejlíp a ať se daří. Bye-bye to Czech Republic.